Svět čar a kouzel je pochopitelně plný užitečných formulí, nebezpečných kleteb, ale i lektvarů s nejrůznějšími schopnostmi. Kouzelníci ji ale pochopitelně neumí sami od sebe. Musí studovat různé obory, aby si je osvojili. Nutno říci, že každý druh magie je jinak záludný a složitý. A zdaleka ne každý kouzelník nebo čarodějka v něm umí chodit. Někteří neovládají přemísťování a raději cestují na koštětech nebo krby s pomocí letaxu. Jiní mají problém s přeměňováním, jiní s formulami, no prostě tak, jak je to i v modlovských školách, v různých předmětech a pak i v životě. I Harry Potter měl s jistými kouzly problém, jiné si naopak osvojil bez větších problémů, a tak se dnes pobavíme o nejobtížnějších 7 kouzlech, která ovládal. Ještě než se pustíme do žebříčku, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně a pravidelně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám dnešní video bude líbit, byl bych moc rád, kdybyste mu dali like a případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. Expelliarmus. Výběr nebyl úplně jednoduchý. Zhodnotit, jak složité kouzlo je, není jednoduché a právě proto sem za mě patří i Expelliarmus. Tato odzbrojovací kletba není z nějak zvlášť pokročilé magie. I tak ji nedokáže použít každý. S tím, jak kouzlo ovládáte, souvisí i jeho síla. Za běžných okolností dokáže vyrazit z ruky hůlku vašemu soupeři. Pokud ale kouzlo provedete dokonale a váš protivník není připraven, kouzlo ho navíc může srazit na zem. Navíc by jeho vlastní hůlka mohla zamířit i k vám, čímž jste de facto vyhráli duel. Druhý důvod, proč jsem zařadil i tohle kouzlo, je, jak velkou roli v příběhu hrálo. Jak jistě víte, právě tímto kouzlem se Harry zachránil na hřbitově. Jím se pokusil odzbrojit Stena silničku, když se domníval, že nemůže být skutečným smrtějedem. A tak se také prozradil při útěku do doupěte před 17. narozeninami. A hlavně toto kouzlo bylo poslední, které kdykdo vyslal proti Lordu Voldemortovi. Neverbální zaklínadla. Byť tohle není jedno konkrétní kouzlo, rozhodně se jedná o složitou část magie. Kouzla totiž můžete používat, aniž byste nahlas vyslovili formuly, která je vyvolá. Není jisté, zda takto jde využít jakékoliv kouzlo či kletba, naopak ale víme, že některá kouzla jsou sama postavena jako neverbální a jejich formuly si tak musíme říkat jen v duchu a opravdu se na ně soustředit. Harry, nutno říci, neovládl tuto schopnost dokonale, jinak bych ji asi umístil v žebříčku výše, ale třeba kouzlo Levikorpus touto metodou zvládnul. Největší výhodou této kouzelnické metody je pochopitelně moment překvapení. Váš protivník totiž nemůže tušit, co chystáte, když nahlas nepořváváte formule a kletby. I co se týče utajení, můžou být neverbální zaklínadla užitečná, ať už se pohybujete mezi modly nebo kouzelníky, vaše kouzlo nemusí být vůbec slyšet a pokud nemá nějaký velký vizuální efekt, můžete ho snadno utajit. Akcio. Ani toto kouzlo bychom určitě nemohli označit za nějakou extrémně složitou magii, v tomto případě jsem ale vybral toto kouzlo kvůli tomu, jak dokonale ho Harry ovládl. Za běžných okolností se jim přivolávají předměty, které jsou někde ve vaší blízkosti. Stejným kouzlem se třeba pokoušeli Harrymu smrtědi sebrat věštbu v 5. díle. To bylo ale jen několik kroků od nich. Harry se však toto zaklínadlo musel naučit tak, aby dokázal přivolat svůj kulový blesk z opravdu velké vzdálenosti. Bylo to v rámci prvního úkolu turnaje tří kouzelníků, kdy své koště potřeboval k tomu, aby měl šanci si poradit s maďarským trnoocasým drakem a sebrat mu zlaté vejce. Nutno dodat, že Harry s tímto kouzlem dosti bojoval a sám měl velké pochybnosti, jestli ho skutečně dokáže použít tak, jak potřebuje. Ukázalo se, že ano. Crucio. Jedna ze tří kleteb, které se nepromíjejí. Což značí, že by Harry nikdy nepředpokládal, že by ho měl v plánu použít. Vztek, zloba a chuť ublížit ho ale k využití této kletby dohnala. Po smrti Siriuse chtěl strestat jeho vražetkyni Bellatrix, kterou nakonec v atriu ministerstva dostihl. Ne, že by jí kouzlo neublížilo, rozhodně ale při tomto pokusu nespůsobilo to, co doopravdy kletba dokáže. Nesnesitelnou neutuchající bolest, která prochází celým vaším tělem. Sám Harry už dřív toto kouzlo zakusil a tak moc dobře chápal, proč Nevillovi rodiče po mučení tímto kouzlem zešíleli. Bellatrix se mu však v tento moment vysmála. Kouzlo neovládl, musí totiž myslet opravdu vážně to, jak moc chce té osobě ublížit, což přesto všechno, co mu a Siriusovi provedla, nedokázal. Po druhé by se mu tohle kouzlo snad i podařilo, nicméně Severus Snape po smrti Brumbála kletbu zablokoval. A tak Harry zvládnul tohle kouzlo až na třetí pokus.
Kletbu použil na Amikuse Kerouva, který plivnul profesorce McGonagallové do tváře, když vyvoleného chlapce smrti jedi hledali v Havraspárské věži před bitvou o Bradavice, kdy si Harry také poprvé uvědomil, že kouzlo zvládnul dokonale. Pocit, který po jeho provedení měl, byl totiž úplně jiný, což bylo možné pozorovat právě na trpícím smrti jedovi. Přemysťování. Už dříve jsem toto kouzlo označil za jakýsi mudlovský řidičák. Přemysťování totiž dává možnost kouzelníkům zmizet a objevit se na úplně jiném místě, tedy se v podstatě teleportovat. Tato schopnost však není vůbec snadná. Spousta dospělých kouzelníků není schopná si ho dokonale osvojit a tak volí jiné možnosti dopravy, jak už jsem řekl v úvodu videa. V rámci studia v Bradavicích se studenti mohou zapsat do kurzu přemysťování s kouzelníkem Velkým křížkem. Tam se budou postupně učit přemysťovat do obruče, tedy na krátkou vzdálenost. Harry byl však příliš mladý, aby později zkoušku mohl v tomto roce vykonávat. Nicméně později prokázal, že i bez toho je schopný kouzlo ovládnout. Když skomírajícího Brumbála vyvedl z jeskyně, kde chtěli získat vitál, byl schopen se přemístit stovky mil daleko zpět do prasinek. Kdyby tohle viděl Vilký, jistě by mu zkoušku okamžitě uznal. Imperio. Druhé kouzlo z nepromíjených kladeb Harry několikanásobně využil v Gringotově pance v momentě, kdy se pokoušeli dostat do trezoru Lestrangeových. Tam doufali najít další z vitálu, což se nakonec podařilo. Než se však dostali do tunelu, musel Harry toto kouzlo použít na jednoho ze skřetů, Bogroda, který pak svolil, aby se dolů do trezoru dostali. Stejně tak dopadl smrtijet Travers, kterého náhodou potkali při vstupu do banky. Kouzlem je byl Harry schopný ovládat a přinutit dělat to, co on sám chce a potřebuje. Když kouzlo použil, z ruky jako by mu procházelo dál do těla jakési šimravé teplo. Tryskalo z jeho mysli a rozlévalo se všemi částmi jeho těla. Kouzlo pak musel použít v bance ještě jednou, a to když projeli zlodějovou zhoubou, kouzlem, které zruší veškerá ostatní kouzla. Mimo jiné zbavilo Hermionu podoby Bellatrix. Bogrod tím pádem nestačil zalarmovat stráže a měli alespoň na chvíli volnou cestu k trezorům. Patronovo zaklínadlo. Asi vám všem bylo jasné, že právě toto kouzlo bude tím, které bude na prvním místě. Patronovo zaklínadlo je vlastně antimoskomor, kterého tím pádem dokáže zastavit nebo v ideálním případě úplně odehnat. Je to jedno z nejnáročnějších zaklínadel, které se může kouzelník naučit. Je k němu potřeba velká vnitřní síla, nalézt správnou šťastnou vzpomínku a vyslovit formuli expecto patronum. Zní to jednoduše, nicméně k ovládnutí tohoto kouzla se budete muset opravdu dlouho cvičit a možná ani tak se vám to nepodaří. Navíc, čím více mozkomorů je ve vašem okolí, tím je složitější kouzlo vyvolat správně. Harry ale dokázal najednou zahnat celou skupinu mozkomorů a tak u tohoto ochranného kouzla si můžeme být naprosto jistí, že ho ovládá dokonale. Dokonce i při procesu, kdy se před jeho nástupem do 5. ročníku řešilo, zda za vyvolání patrona bude vyloučen, byla Madame Bounceová naprosto šokovaná, že je schopen v 15 letech vyvolat fyzického patrona. Kouzlo totiž může být i nehmotný oblak, při dokonalém použití ale na sebe patron vezme podobu zvířete. V Harryho případě to byl jelen. Jistě víte, proč tomu tak bylo. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, budu rád, když si vzpomenete na to, co jsem říkal v úvodu videa a dáte kanálu like a odběr. Pokud máte nějaký návrh na video, které byste třeba chtěli vidět v budoucnu, budu za to velmi rád a můžete mi ho napsat dolů do komentářů. Teď už mi nezbývá, než doufat, že se společně zase setkáme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo kteréhokoliv jiného videa na tomto kanále. We'll be right back.